my jsme něco slyšeli v kuchyni, že? Ano. Ty jsi to neslyšel? Ne. Aha, tak já jsem to slyšel. Ale my jsme tam ohně. Co to tu udělal? On přinesl sníh. To sníh pro vůka. To není můj, nebo já nevím, čem se to valí. Asi sníh, dívej do toho dvířku, do dvířek. A dvířka z otevřena? No. Počkej. Ne, to vůlka, žádný se trojí. No a co, to si můžeš šáhnout, ale... A ty, máte tam něco, dívej, vy tam něco máte. Darečky. No. A co to je? Já dopis. Takový nějaký, jenom takový trrrr. Já říkala, že to, že mám někoho hlavu, mě zajímá. Dívej, podívej se na mě. Čau skřítku. Mě zajímá hodně, jestli to je herečka. No tak večer asi, ne? No tak je. Je to, že to je herečka nějaká. Šáhni s má někou hlavu. No šáhni na něho. Ježiš, co se bojíš? Ať si dovlédnu. On má nekou hlavu, že jo? Aha. Je. Ačkej. Můžu se ležet. Hej, ne to, ne, nemačkej ho, prosím tě. Tak by tebe někdo vzal a ona má tež takovou hlavu. A co to tu postavil, holky? Asi, a dívej. S tím si tak vyhrál, že tady je. Že viděl, že tam sněží, když si s tím zatřepil, že tam sněží. Tak jsi s nich udělali tu? Já nevím, já se tě fakt něco vykrouhlo. Já jí, proč se mě ptáš, já jsem nebyla zhůru v noci. Možná jednou mouku. To je stopečky. No tak se jdem podívat, co to do nás. Na ten dopis, nesundej to. Líbí se ti někdo? Dobrý nápady, že jo? Co tam je? Já se bojím. Cože, se na tebe vyskočí další skřítek? Je tam něco? Jak? Efram. On se jmenuje Efram. Efram. Jaký jsi to? Efram. Aha, počkej, nebo se... Je to přečtu první, jo? Tak. Ahoj, Laurinko a Salminko. Tak jsem tu. Byl jsem poslán Ježíškem ze severního pólu k vám. Zpříjemnit vám čekání na Vánoce. Mé jméno je Efram. A počkej, a jsem Ježíškův elfí pomocník. Ale nejsem ledajaký skřítek. Jsem totiž kouzelný elf. Když večer spínkáte, já si hraju a umím oživit hračky. Co? A taky udělat pěknou repliku. Tak jako vlastně vezmu a dochnete hraček, co? Jde. Počkej. Slibte mi, že si se mnou nebudete moc hrát. Musím se nesmí hrát, takže on bude fakt sedět a pozorovat. A já vám slíbím, počkej, jo, asi jo, že vám udělám hezké čekání na Ježíška. Tak poslouchejte své rodiče a buďte hodné. Ježíšek se mě bude ptát na to, jak jste poslouchali. Tak sranda může začít. Váš Efram. Nikam ono. Říkaj Efram, no musíš být hodná. On tu postavil Efram. No, počkej, tam vidíš, že to tu tady podepsané. Já, zvínečko. Co? Proč ty? Je! No ty brďa. No tak máte tady... Určitě no, to je ať víte, jak dlouho tady s váma bude a za jak dlouho bude ještě. Mínko, máte kalendář? Mínka má výhodně. Mínka vůbec ještě neví, která bije, tak nepomeček. Ty ukaž to, máš můj Moňk. Jo, můj Mario. Mimoně. Mino. No, tak mu asi tam na poličku dáme místo, ať tam sedí. Jo? Ať tam může... Tak to že nebude v tom. Tak.
krásný první prosinec. Tak my už letíme do školky, že? Letíme do školky, dej. A skřídek. No, jak jsem říkala, už to jí viděla, kdy to čel. Tak letíme do školky, ale jde dneska po o. A budeme pest linecké. Trochu rybu. A budeme pest. Dívej, jestli dělá to. A budeme pest linecké? Jo. Budeme pest linecké. Takže, tak zdokumentuju celý den, jaký nějaký je, uvidíme, jaký bude. Uvidíme, jaký bude. Já mám ze 100. Máš radost, že? Se jo. Dobře. To bylo rychle obytí teda hodně. To bylo rychle. Poštářky. Tak my stavíme stan. Dones poštářky si ještě, to máš pohodlíčko. Co? Poštářky. Kde? V pokojičku. Utíkej. No pojď, pojď. Mamko, co tu tak... Ježiš, když se tam ani nevlezeš s těma poštařema. Pojď. No to píš. A to už stačí. Pojď. Je to fajné? Au. Je to fajné? Jo. Kam jdeš zas? Dětko. No to teda ne. Další, a to už je poslední. Haka. Ne, už stačí. Už tam zalez. Už mazej. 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 Mazej tam už. Ty. Ne, běž už tam. Ježiš tam. No, skřídka si vem, aha. Tady tíčem. No, utíkej. A pak se tam nevleseš ale ty? A kde bude Minka? Minka bude tady před stánem se dívat? Vlezeš si tam ještě? Ukaž, jdi se skřítkem, no super, ukaž, jak to budeš hájat s koníčkem. No to je fajné. No to je fajné. Tak si šla dívat na pohádky. Jdu aspoň teda rychle, už je to video. Minko, čau, zamáváš? Tak jak se těšila na skřítka ve školce? Pamatuješ si ještě pořád jeho jméno? Jak? Erfumek. Erfumek, Efram, Eframek. Říká paní učitelka Efraubek. Jo, a co ti říká paní učitelka na to? Fakt? No, teď slyšíš i od jiných dětí, že mají doma skřítka, že? No, takže už nejsi sama. A ty? Ty jsi s ním hrála, že? Se Framkem. A co dělala? No, pak nechtěně s ním zakopla a spadla. A Eframek letěl vzduchem. Tak, Lalča doma. No, zavři to opatrně. Počkej, zlom to, ať se to zase celé neto. Šup. A ty jdeš ještě na tu trampolínu? Dneska je zima, dneska je fakt zima, ještě tady chybí sníh a je to úplně vlogmasové počasí. Jdeš skákat? Tak, já jsem vytáhla teď těsto, nemám svoje těsto teďka, mám kupované tady těsto z Globus, jenom tak na zkoušku, jaké to je a tak. Takže vytáhnu, ať se to trošku povolí a pak budeme zlali péct. Saminka zatím spí. A... Ano, ještě si volá. Volají si děcka spolu přes WhatsApp a vyrábí. Tady... Na to číš. Ahoj, Adi. Volají si všichni. Počkej, jestli je to, že natočím. Hej. Počkej. Adi, ty se nějak sekáš, Adi. Tak jdeme vyrábí, tak udějte první kulatou hlavu. A já ty rozkazuješ, jo, co se vyrábí? No, to Adelka chtěla udělat pofíka, tak jo. Pofíka, ha? Tak jo, dívej, Adi. Počkej! Tak jo. No, co? Tak vyrábějte, vyrábějte. Plně moc velké těsto, jsem zvědavá vůbec, kolik toho no, uděláme. Prostě. Tady máš, tak si tak... Jsem zvědavá, kolik toho uděláme. No, tak jsem si to vyvolala, takové malinké, ale fakt z kousičku a uvidíme, jak to dopadne. Já jdu vypichovat první. No to jo, no. Tak prosím tě hezky, Lali, jo? Nejes to furt.
furt to jíš, takže tady toto zatím z toho, ona fakt strašně moc ujídoje. A toto není vůbec žádné vánoční pečení, úplně nějak. Na Vánoce budeme pec více, toto je jenom tak na zkoušku. Jaké je to těsto z toho globusu? A asi dobré, že? Tak já jsem ještě včera dělala takový adventní kalendář pro dospělé, neboli pro Marcela. Třeba vevnitř to asi kozovat nebudu. No a inspirovala jsem se od Sekry, protože ona tež dělá něco takového podobného pro přítele. Tak jsem to dělala, takže Marcelovi. A celkem se mi to líbí, jsem zvědavá, jak se to bude líbit mu, ale myslím, že asi jo. Už máme i tátu doma. I tátu doma. A já tu pro tačku taky něco mám. No jo, já jsem vysmrkej se mi tu do toho. Tak počkáme, dáme nějakou písničku. Já jí nesněs to, ty to sníš dřív než toto, než to bude. Jde jako mašle. Mašle, teďka dostane mašli. A taťka dostane taky ode mě můj vyrobený adventní kalendář. A taťka neví, co ho čeká. No tak si najdi jedničku, ne? Najdi si jedničku, otevři si jedničku, ale musíš slíbit. Nemůžeš si papat? Ne, musíš si to otevřít. Hele, můžu já? A to srdíčko, to tam asi vypípu. Srdíčko znamená, že tě mám rád. Ne, já to tady nebudu říkat, já jsem říkala o kalendáři, moc nebudu mluvit, ale je to adventní kalendář pro dospělé. Každý dospělý si domyslí. Takže jedničku má teďka otevřenou. Každý den ukazovat nebudu. Línecka kupovaná se asi úplně nevyplácí. Měli jsme z toho tady plný talířek, ale pochopili jsme. A ještě mám jeden, no tady, zbytek toho. Takže toho fakt moc není. No, takže opečeme příště svoje línecky, nešej na to. Teď musím naplnit, teda vyskládat myčku, naplnit myčku. Tak a jsme zase zpátky u pečení. No a děláme co? Rohlíčky. Rohlíčky. Taky, no, všechno jsou rohlíčky, no. Ne, jsou takové rohlíky. Máme zase kupované těsto, uvidíme, kolik tady vyjde. Línecky bych nekoupila, to bylo málo. Ale prosím, ty máš ráda rohlíčky. Ale já jsi přejedla, no. A ty jenom tu ujídá tačka. A Silminka na nuk, no. Tak dáme rohlíčky, já ti pomůžu. Dám předehřat troubu a půjdeme. To je škaredy, to jsou zpátky. A půjdeme péct. Když budeš, ale musíš si spapat první ten nanuk. A pak pomůžeš, jo? Teď jdeme tady mi šulat rohlíky, šlanky. Už to já vždycky dělal. No. Co děláš? Mě babi učila toto, že udělal toto. Takový. A pak můžeš to. Dívej. No ať ty máš stejné, no, ať máš stejnou délku. Tak. To srovnáš. Tak se upeklo asi nějak takhle, oni jsou, tím, že se to dělal s holkama, tak jsou jí hodně polamané. No, ale chtěla bych to naplnit úplně těma buď rohlíčkama, nebo perničkama, takže ještě chybí trochu. Holky jdou spát, už je dneska, jsme trošku přetáhli, je skoro 9 hodin, normálně chodí v 8, do spady ještě potřebuji pouklízet a takové věci. Dneska jsem říkala, že ještě spím tady, o víkendu už budu spát v ložnici a protože to mi nebude tak vadit, když budu tak často stávat a budit je zpátky. No a no tak zase zítra se uvidíme, že? A to schválím já večer skřítek. No a uvidíme vlastně, co udělá Efram, že? A já už ho znám, to je můj kamarád. Efram, no. Uvidíme, co udělá Pánka Efram. Drží v ruce pohádku. Která tady patří. Tak ji pust. Na tady tu bedinku, dívejte. Bedinka. Pohádka. Tak, takhle si položím a poslouchejte.
a zlociky no, vylezou. My jsme už to měli. Aha, tak pusto, pusto. A já se teda loučím a zítra zase. Tak ahoj, holky. Ahoj, Jesus. A zítra uvidíme. Co vám ten skřítek proved. A doufám, že to ne... co stejné. To tak stejné věci asi neprovedou. Tak čau. Doufám, že neudělat tu drahu po celé té. No.